Krásné ráno z Orlovic. Přijeli jsme natočit nemovitost, kterou mám v portfoliu. Nejdřív vám chci ukázat tohle krásné městečko, ale protože nám počasí nepřeje, tak si musíme počkat. A konečně se nám sluníčko umůdřilo, tak se pojďte podívat na Orlovice v plné kráse. Obec má vlastní obecní úřad. Orlovnu, kde najdete tenisové kurty i fotbalové hřiště. Je zde prodejna s potravinami a školka. Do školy musíte do vzdálené vesnice 3 km. Orlovice jsou od Brna vzdálené 47 km a od Vyškova 12 km. Na D1 se dostanete po 7 km nájezdem číslo 236. A jsme tady. Hned na úvod bych chtěla říct, že domeček je v téhle chvíli neobyvatelný, ale majitelé ho perfektně připravili pro rekonstrukci. Takže stačí přijít a začít budovat a udělat si ho přesně podle svého. Tak se pojďte podívat. Domek je situován v řadové zástavbě jako stavba koncová. O dispozici 2+1 a ploše 64 metrů čtvereční. Pozemek má 158 metrů čtverečních. Je napojený na elektřinu, má septik a vodovod je napojený na studnu. Na hranici pozemku je přípojka jak na vodovod, tak i plynovod. Stáří stavby je stanoveno na rok 1925, ale během let zde proběhly drobné rekonstrukce. A tady vám ukážu, jak by to mohlo vypadat po rekonstrukci. Vesnička má 330 obyvatel. Technická vybavenost obce je elektrorozvodná síť, vodovod, plynovod, kanalizace, dešťové vody. Je, a na co jsem úplně zapomněla, že máte před domkem tohle krásné dětské hřiště, kde si můžou hrát vaše děti, anebo popřípadě vaši vnuci. Takže teď už stačí jenom zavolat na telefon a přijít na prohlídku. Mějte hezký den!